Aneta Kučmová zvítězila v prvním kole tenisového turnaje v Přerově nad Slovenkou Natálií Kročkovou po setech 6-2 a 6-3. Aneto, blahopřeji k vítězství a poprosím vás o celkové hodnocení toho utkání z vašeho pohledu. Tak děkuji moc za gratulace. Řekla bych, že z mé strany to nebyl nic moc výkon, nejsem úplně spokojená. Soupeřka dělala dost chyb a to mě asi zachránilo, protože moc jsem si toho neuhrála a určitě umím hrát přesněji, útočněji, takže nejsem spokojená, ale jsem ráda, že jsem to zvládla a doufám, že to zítra bude lepší. A s čím konkrétně na své hře nejste spokojená? No, řekla bych, že tak celkově jsem do toho moc nechodila, zbytečně jsem se bála možná, nebo úplně jsem necítila ty údery, takže jsem šla spíš dozadu než dopředu a z toho pak pramenily jak chyby, tak i ty míče neměly takovou razanci a přesnost. Jak náročné bylo v úvodu toho prvního setu vždycky odpovědět na ten soupeřčin break, protože vy jste tam dvakrát ztratila podání, ale dvakrát se vám podařilo soupeřce vlastně oplatit stejnou mincí? Tak tam to nebylo úplně náročné, protože ona na začátku podávala dost špatně. Pak v průběhu toho zápasu se na servisu trochu zlepšila, takže to nebylo už zas tak lehký breaknout, ale zrovna ty první dva gemy, to nebylo moje žádné velké umění. Přišlo mi, že minimálně v určitých pasážích toho zápasu jste prokázala asi lepší orientaci nebo lepší hru na síti, protože byly tam části, kdy jste se obě dvě stáhli k síti a bylo to o tom, kdo, která tu druhou přehraje. Jo, dobrý postřeh. Myslím si, že hra na síti je to jediný, s čím jsem dneska spokojená. Co pak bylo rozhodující v tom druhém setu? Vy jste tam totiž vedla 2-0. Vlastně celkově jste uhrála i v součtu s prvním setem, tuším 6 gemů v řadě, od toho stavu 2-2 na 6-2 a potom na 2-0 na začátku druhého setu. Ale trošku jste si to asi zkomplikovala, protože tam pak soupeřka snížila, nicméně vy jste dalším breakem získala pak vedení 3-1 a víceméně až do toho závěru jste si to, dalo by se říct, pohlídala. Jo, tam ten gem za stavu 2-0, myslím, že jsem měla výhodu na 3-0 a tam mě to docela mrzelo, protože ten odskok na 3-0 už by určitě se mi hrálo líp, ale bohužel to nevyšlo a naštěstí jsem ji pak hned breakla a udržela jsem si to vedení až do konce. Jak jste sama zmínila, tak soupeřka minimálně víc kazila v tom zápase než vy, čímž vám dost pomohla, tak cítila jste z ní, že není úplně, řekněme, v pohodě? To těžko říct, já ji vůbec neznám, takže nevím, jak se cítí normálně, jak vypadá, když je v pohodě, takže nevím. Myslím si, že nebyla nějak extra nervózní, vypadala celkem v pohodě, ale zase na druhou stranu je hodně mladá, takže je určitě v tomhle věku těžší tou hlavou to uhrát. Jak ten zápas ovlivnil déšť, protože ten se skrápil kurt minimálně počást toho prvního setu a pak i v závěru toho setu druhého? No, myslím si, že to nebyl zas tak velký problém, protože to nebylo nějak intenzivní, ale ke konci už začalo pršet trošku víc a myslím si, že mi to moc nepomohlo, protože jsem začala přemýšlet nad tím, abych to co nejdřív ukončila, kdyby náhodou začalo pršet víc, určitě bych to nerada přerušovala, takže možná jsem tam zbytečně něco uspěchala. Vaším maximem tady v Přerově, jestli se nepletu, tak je semifinále, které už je staré přece jenom nějaký ten rok 2017. Tehdy se vám povedlo se dostat vlastně mezi 4 nejlepší hráčky tady v singlu. Tak jak velká je to motivace překonat tady tuto laťku? No, tak to byl určitě turnaj mnohem nižší kategorie, takže se to asi nedá úplně porovnávat, ale já nemám nějaký konkrétní cíle, semifinále a tak, snažím se jít postupně a tuhle chvíli je pro mě cíl vyhrát druhý kolo.